Adam Sebastian Helcelet zvítězil na mistrovství České republiky v sedmi boji, navíc v novém osobním rekordu, tak musíte být asi maximálně spokojený. Maximálně spokojen jsem, osobák se počítá. Potom mezi státku vlastně, kdy jsem nebyl úplně v pohodě a ještě to bylo takový syrový, jak se říká, tak jsme to docela vyladili a já jsem spokojený. Vám vyšlo prakticky úplně vše, přesto kdybyste hledal ještě rezervy a naopak kterou disciplínu byste vyzdvihl? Nepovedla se mi koule, trošku se s tím peru teďka v této halové sezóně a kilák bych chtěl určitě zlepšit, no, tam jsou největší rezervy a nejvíc mě potěšila tyč. Po dlouhé době jsem skočil osobák o tyči a 5-10, to už je vícebojařská špička, když mi tohle budu skákat pravidelně, tak budu hodně spokojený a musím to stabilizovat a bude to dobrý. To tyčkařské představení bylo opravdu fenomenální. Pomohli vám fanoušci, nebo čím byl vůbec ten třetí pokus jiný než ty předchozí dva na 510? Celkem ta tyč prostě byla jiná, protože jsem se dostal na tyče, na kterých jsem ještě neskákal. A absolutně mi to vyhovuje. Skákat i na těch tvrdých tyčích, dlouhých. A vzhledem tomu, že mám formu, tak jsem se na ně dostal a doufám, že takhle prostě na nich budu pokračovat dál, ještě tam mám jednu tvrdší, tak třeba na Evropě, když se na ní dostanu a udělám to stejně, tak bych se mohl třeba ještě lepší. Věřím si na to, protože i dneska ty na těch 5-10 ten pokus byl dost s rezervou, takže si věřím teďka na tyč. Dá se hovořit o tom, že ten dnešní závod a ten nový osobní rekord je nejlepší motivací právě pro halové mistrovství Evropy? Vzhledem k tomu, že jsem, i když jsem měl splněný limit, tak jsem musel jít tohle mistrovství, protože jsem počítal s tím, že kluci ten můj výkon z mezistátka překonají a já bych tím pádem měl na Evropu, jo? Takže my jsme to museli vyladit. Na jednu stranu je to škoda, protože jsem se mohl připravovat na Evropu a už to ladit, teďka budu muset odpočívat tenhle týden a uvidíme, jak to zvládne trenér, aby jsme to ještě vylepšili vzhledem k té Evropě a myslím si, že tam rezervy jsou. A já si prostě budu muset pohlídat psychiku a na Evropu si věřím. Minule jsme se bavili o cílech pro Evropu, tak nyní se zeptám, jak se na ní připravíte, jak se vyladíte? No, teď musím odpočívat týden, dát se dohromady, protože jsem docela zničený po dvou více bojích během 14 dnů. A pak mistrovství republiky vlastně individuálních disciplín, tam si něco zkusím a pak už vlastně je Evropa, takže já už toho moc nevymyslím, teďka dám nohy nahoru a občas to trošku prošťouknu na tréninku a budu ladit, no. Děkuju moc.